V čase, kdy život je v polou své pouti, jsem zabloudil. Kolem byl hustý les. Já z pravé cesty zabředl v houšť proutí. Ach, těžko se to říká ještě dnes. Neschůdný, hustý hvost divoce trčí, jen vzpomenu. A obchází mě děs. Trpko je v něm, že smrt jen už je trpčí. Ale i za dobro vděčím těm tmám a o tom psát chci, ostatní ať mlčí. Jak octl jsem se v lese, nevím sám. Šel jsem jak v snách, jen nejasně jsem tušil, že mimo pravou cestu klopítám. Když jsem však přišel pod návrší uzavírající to údolí, jež úzkostí mi rozmrazilo duši, tu zhlédl jsem a spatřil vrcholy, jež oběžnice oblévala jasem, za nímž jít přímo může kdokoli. Polevil trochu strach, běžící střasem jezerem mého srdce v úzkostech po celou noc, již tady probloumal jsem. A jako ten, kdo popadaje dech, vyvázne z moře a ohromen civí na hrozné vody, v kterých hledal břeh, tak ještě v běhu můj duch úzkostlivý se podíval na průsmyk pod horou, jimž nepronikl dosud nikdo živý.